A ve vodě máme poslední, třetí nejrychlejší rozplavbu, kde se znovu plave o mistrovský titul a další cenné kovy. Nejrychlejší čas přihlášení má na dráze číslo 4 Sebastian Lunák z USK Praha. A právě tento závodník na dráze číslo 4 obrací jako první v mezičase 27.73, následován dráhou číslo 5 Martinem Ráčkem ze Zlínského plaveckého klubu 28.70 a na třetím místě zatím dráha číslo 6 Vojtěch Stříž z Mostu 29.49. A vidíme na dráze číslo 4, že suverénním vítězem se stane Sebastian Lunák USK Praha, který svůj čas tlačí hluboce pod minutu 57.54. Jako druhý domáhl Martin Ráček na dráze číslo 5 1.00.54 a na třetím místě nakonec dráha číslo 3 Petr Krejčíř z Univerzity Olomouc 1.01.14.